Spolupracujete jakoby na politické scéně třeba s dalšíma subjektama? Samozřejmě komunikujeme s několika subjekty, asi je známo, že mám poměrně přátelský vztah s Liborem Ondráčkem, předsedou Svobodných, a budeme komunikovat s každým, kdo bude mít zájem o to, aby se tady skutečně jaksi udála ta změna, kterou nutně potřebujeme. Ale říkat s kým teď a jak, to je strašně brzo, strašně předčasný, protože do té doby se stane ještě tolik věcí, můžou vzniknout nové strany, mohou některé zaniknout, některé se mohou sloučit a tak dále, že tuhle chvíli, jak si předvídat to, co, jak to bude, jak budou ty karty rozdány, je téměř nemožné. Dobře, to já tomu rozumím. Zase na druhou stranu, když si vezmeme, že pětikolka vlastně získala tuhle sílu právě tím, že se sloučili na jednu stranu jako programově ne úplně sourodý týmy, jo, tak to řeknu, využili té změny toho zákona, že jo, volebního, a jasně. Prostě tím oni vlastně převálcovali veškerou tu, řekněme, opozici, která vlastně všichni kandidovali sami za sebe a nepodařilo se většině z nich přejít tu 5% hranici, takže z toho důvodu se ptám, jo, aby třeba ten projekt nedopad tak, že prostě skončíte na 4,9, jo, jako nebo, rozumíš mi, jako? Rozumím ti naprosto, ale znova říkám, na to je ještě strašně brzo, tady se uděje obrovská spousta věcí, vidíme po té prezidentské volbě, jak se přeskupují různě síly a tak dále, a některé ty strany, které vypadaly, že budou silné, tak už zase nejsou, a já myslím, že ta naše podpora opravdu zrůstá poměrně zásadně, a to z jednou prostého důvodu, protože a to jsem se snažil držet celou dobu. Já nejsem člověk, který jenom někde mluví a pronáší svoje moudra. Já se pořád držím to, že drtivou většinu lidí, kteří mě o to požádají, tak zastupuju u soudu, biju se s nima na úřadech, chodím s nimi prostě kdekoliv, je to jenom potřeba, protože prostě politik, který jenom mluví a nepomáhá lidem, tak je prostě politik, který je mu jde opravdu jenom o sebe samého. Já jsem třeba teď zastupoval Jirku Kumberu a ten je ve vazbě dlouhou dobu, věnoval jsem tomu strašně času, nejsem schopný ho tam tuď dostat, protože prostě to Ústí nad Orlicí si za každou cenu ho tam drží a nemám prostě zbraně, jak ho tam tuď dostat, protože prostě pokud si to státní zástupce a soudce usmyslí, tak já s tím prostě nehnu. Ale hned jsem uspořádal sbírku pro jeho partnerku, která má čerstvě narozená dvojčata, lidé to okamžitě na to reagovali, vyzbírala se neuvěřitelná částka, takže já prostě budu dál pomáhat lidem, bez ohledu na to, jestli budu dělat politiku nebo nebudu dělat politiku. To je podle mě to nejdůležitější. A právě ty lidi, kteří jsou těmi osobnostmi, tak prostě to jsou lidi, kteří se za obyčejné lidi rvali jak na soudech, tak na ulicích, tak na úřadech a tak dále. A to si myslím, že je to nejdůležitější. Ano, po ovoci poznáte je, říká klasik.